Tak dobrý den. Dovolte mi, abych vás krátce seznámila s naším jihočeským lifem. Ten dlouhý název, na ten se podívejte, určitě ho nebudu používat dál, prostě budeme používat CZSK South Life. A já jsem tady teda za krajský úřad Jihočeského kraje a zkusím, jestli to funguje tak. Náš live není úplně malej, ta realizace je poměrně dlouhá s tím, že jsme vlastně těsně před finišem, takže tímto jste srdečně zváni, jestli budeme mít nějakou závěrečnou konferenci, seminář, tak vás tam rádi uvítáme v příštím roce. Stejně tak jako tento projekt, kam jsme byli pozvaný, tak dost financí jsme dostali z Evropské komise, teda opravdu nemalý částky. A my jako Jihočeský kraj jsme koordinující příjemci. S tím, že máme 4 partnery, 2 partnery máme na Slovensku a 2 u nás v Čechách. S tím, že Krajské školní hospodářství České Budějovice, to jsou kolegové, kteří nám dělají tu tvrdou dřinu v terénu, provádí ta managementová opatření. ČSOP Onyx se nám stará o PR projektu. A kolegové z Brosky, ti mají dlouholeté zkušenosti, určitě znáte, tak ti mají úžasné zkušenosti s lifeama a moc nám pomáhají a Státní ochrana přírody. Taky nám se nám staly o některé lokality. Jak vidíte, tak máme evropsky významné lokality, o které se staráme, jak v jižních Čechách, tak na jižním Slovensku. Já se budu v této prezentaci zaměřovat hlavně na lokality týkající se Páchníka. Tak, rozsah a cíle projektu. Staráme se celkem o 55 evropsky významných lokalit, s tím, že 25 jich máme u nás v jižních Čechách a 30 na Slovensku. Staráme se o 3 prioritní druhy, což je hořeček, mám to zkusit svítit, hořeček mnohotvarý český, páchník hnědý, střevlík menetriesův a 11 prioritních stanovišť. Máme lesy, máme travinné stanoviště, máme slaniska, rašeliniště, teď to tady zbourám. A cílem toho našeho projektu je vlastně přijít na to, jak o ty lokality nejlépe pečovat, prostě najít ten nejlepší management, aby to bylo nejefektivnější. Tak. Očekávané výsledky jsem shrnula do tohoto slajdu, vlastně asi o co se snažíme všichni. Ideálně rozšířit biotop a ideálně stabilizovat a zvětšit populaci těch prioritních druhů. Sázíme stromy, snažíme se zlepšovat ty biotopy. Kolegové na Slovensku reintrodukují pastvu na mnoha lokalitách. Stavíme hradítka, takže se snažíme obnovit hydrologický režim, slanisek, rašelinišť a tak dále a tak dále. Já se budu snažit to zkracovat. Tak, když se zaměříme konkrétně na Páchníka, tak v tom našem projektu ty hlavní konkrétní cíle je ošetření, zdravotně bezpečnostní ořez více než 1000 starých dutinových stromů. Ideálně samozřejmě pro zlepšení jak zdravotního stavu stromů, tak podpora biotopu páchníka. A s tím, že samozřejmě i u nás je páchník deštníkový druh, takže i ostatní druhy, nejen hmyzů, ale i ostatní druhy živočichů. Sázíme, máme vysadit zhruba 1000 stromů, teď jsme určitě za půlkou. Kolegové na Slovensku obnoví hlavové vrby, vysazují nové, obnovujeme pastvu a dále samozřejmě odstraňujeme náletové dřeviny v těch porostech, kde paseme. My jsme trošku jiní v tom, že v rámci toho projektu jsme nakoupili nemalou techniku za nemalé částky a kolegové z krajského školního hospodářství veškerou tu techniku využívají pro provádění těch managementů. Takže Tatru Phoenix s rukou Palfinger, s tím odvážíme biomasu, třeba pro hořečkové lokality
úplně super horský nosič nářadí metrák. Pro páchníka nás bude zajímat plošina, tu mám na dalším slajdu. Určitě znáte Truxora, to je švédský stroj, ten nám pomáhá hlavně na rašeliništích. A jdeme dál. Kvůli páchníkovi jsme pořídili pracovní plošinu 28-metrovou pomocí, z které ošetřujeme stromy. Jak jsem již zmiňovala, tak v rámci krajského školního hospodářství máme tým kolegů, kteří se starají o ty jednotlivé lokality po celou dobu projektu a na konci projektu v rámci udržitelnosti budou rovněž zaměstnáni a budou pečovat o ty lokality nadále. Takže to je tým lidí, kteří ty lokality znají velmi dobře a od začátku projektu na nich pracují. Tak, v tuhle chvíli bych vás ráda seznámila s konkrétními výsledky a vlastně aktuálními, teda z minulého týdne. Takže o páchníka se staráme na 7 evropských významných lokalitách v Čechách a na 7 evropských významných lokalitách na Slovensku. Spousta z nich v rámci Čech u nás jsou to většinou staré dubové aleje. Máme třeba zámecký park v Blatné, máme vrbenské rybníky u Českých Budějovic, hlubocké hráze, hlubocké obory v okolí právě Českých Budějic. V tuhle chvíli máme přes 1000 stromů ošetřeno. Vysadili jsme více než 600 listnatých stromů právě pro podporu biotopu páchníka. Kolegové obnovili přes 540 vlastně těch hlavových vrb a nejen vrb, ale i dalších druhů stromů, s tím, že ty, co jsem zvýraznila žlutě, už jsou výsledky, které jsme vlastně jako překročili ten cíl, který jsme si stanovili v projektu. A máme vysazené nové hlavové vrby a jo, to mi tam asi taky zůstal renonc anglické prezentace, tak se omlouvám, obnovili jsme pastvu na více než 22 hektarech. S tím, že každý strom, který je zapojený do projektu, tak je označen takovýmto štítkem, s tím, že probíhá nám kontinuální monitoring a příští rok bychom tady měli mít už definitivní výsledky. Tak, mám tam spoustu obrázků, protože si myslím, že graficky určitě lepší znázornit tu práci. Samozřejmě u nás prioritní je ta, jsou ta konkrétní managementová opatření, takže tady jsou kolegové, ten tým vlastně pracuje na jaře, v létě, v zimě, na podzim pořád, takže třeba ta Tatra nám letos, jak byly docela tuhý zimy, tak když bylo minus 26 stupňů, tak nám na vlastně v pohoří na Šumavě nám zamrzla nafta, tak to takový, v práci se takový věci se prostě stávají, ale snažíme se pracovat pořád. Tak, jak jsem mi říkala, tak valná většina u nás jsou duby, dále pak se staráme i o vrby, myslím v té jeho české části. Určitě bych ráda zmínila to, co už tady padlo. Strašně důležitý je při vlastně nejen přípravě, ale při té realizaci lifeového projektu mít navázaný vztah s vlastníky. S tím, že dala jsem tady jako speciální příklad nějakého vlastnického vztahu zámecký park v Blatné, kde jsou nádherné staré duby, kde máme páchníka, kde se tedy snažíme na té spolupráci neustále nějak jako pracovat. Ne vždycky je to jednoduché, to víte určitě všichni. S tím, že jo, to je kolega, to má větev v puse, to jsme točili pořád vlastně pro TVDčko, můžete si to dohledat, jestli se chcete zasmát, až budete smutný, rozhodně vám to doporučuju. A tam je to ještě složitý v tom, že vlastně veškerý jednání, které tam probíhají, jsou ještě za přítomnosti vlastně Národního památkového ústavu, protože jsou tam zlatý sejpy, všechno s městským úřadem ještě. A vlastně na začátku to vypadalo, že nebudeme moct tam ani pomalu vkročit na to, cokoliv dělat. V tuhle chvíli jsme, včera mi pípla zpráva, že máme zakolíkovaný místa, kde budeme vysazovat stromy. Původně to vypadalo, že budeme muset ještě udělat speciální studii, protože ten park má určitý anglický ráz,
takže ještě z hlediska památkářského a tak dále a tak dále. Je to opravdu na několika letý jednání, ale vypadá, že teda bychom mohli opravdu splnit všechno, co jsme slíbili, a stromy tam máme jak ošetřené, tak budeme i nové vysazovat. Protože samozřejmě i ta druhová skladba tam není jednoduchá dodržet, aby všichni byli spokojení. A nám jde teda hlavně o páchníka, ale paní baronka ho úplně moc nemusí, tak se snažíme furt i kamarádit. Samozřejmě z dalších klíčových vlastníků, což znáte z těch velkých hráčů, hodně jednáme s Lesy ČR, jednáme s Povodím, jednáme s obcemi, se soukromými vlastníky. V současné době vlastně určitě jsou z hlediska výsadeb důležitý ty vztahy, takže, ale ty vztahy jsou, musím konstatovat, že velmi dobrý, a v současné době jsou opravdu rádi, když tam nějaká výsadba probíhá a ještě by nám urvali ruce, což je super, to je ta lepší varianta. Tady budu, jak jsem na tom? Mám to vzít švihnějc? Dobře, v pořádku. Takže jdem na to. Teď budu prezentovat výsledky kolegů ze Slovenska. To znamená, už tady bylo spoustu spolardingu, takže vám ukážu jenom krásné obrázky. Výsledky před, po. Tady je určitě důležitý výsledek, že tak, jak už jste se tady o tom zmiňovali, tak ty zásahy mají smysl, má určitě smysl tam dělat ten kontinuální monitoring, a ten polarding vlastně zachraňuje nejen teda páchníka, ale ostatní druhy, a že jich není málo, nejen chrobákou, ale i dalších druhů živočichů. Tady máte konkrétní, ať už máme nějaké grafičky, jakých druhů se to týká. Takhle krásný pohled na velkolesský polostrov a tak dále a tak dále. Snažíme se, to už jsem zmiňovala, rada, dobrý. Hodně se pracuje samozřejmě na mediální kampani, pořádáme workshopy, máme tam expertní pracovní skupinu, kolegové vytvoří speciální webovky, letáky, jednají s těmi stakeholdery a docela to sviští. Pak už máme, jo, to je něco z toho letáčku, nějaké obrázky. Určitě velká část našeho projektu je práce s veřejností, takže různé konference, semináře, workshopy a tak dále. Samozřejmě i ten mediální obraz je důležitý, takže tohle je třeba výstup z Blesku, smrdí a přitom je vzácný, i tam jsme se protlačili, ale je potřeba vzdělávat vlastně celou škálu společnosti, takže proč ne? Ještě na to jdem trošku jinak. My se nebojíme občas urvat ze řetězu. To znamená, že když potřebujete vysvětlit těm nejmenším, jakým způsobem chránit přírodu a proč to děláme, tak s nima hrajete divadlo. Takže tady je můj finanční manažer projektu, vědecký manažer, PR manažer, a hráli jsme s dětma vlka a vysvětlovali, proč je potřeba chránit hořeček. No a když jsme u páchníka, tak v rámci nějaký představení těm nejmenším skupinám, tak máme v obleky páchníka lomeno střevlíka, jako zrovna se hodí. A ještě vlastně s dětma připojovali jsme se do online výuky, a aby se úplně nenudili, tak jsme s nima vytvořili knížku o brouku, který smrděl, bude mít podobnou vlastně, bude podobně vypadat. Takže to bude taky další z našich výstupů, takže ono je potřeba si na tom najít i jako tu zábavnou část. Podívejte se na naše webovky, Facebook, máme tam videa. Kdyby cokoliv, tak se neváhejte na mě obrátit, a já vám moc děkuju za pozornost.